Čau párce, já vás vítám u novýho videa. Dneska jsem si říkal, že by se mohl udělat takový jedničkový speciál, takže tadyhle na té mojí jedničce budu dělat asi nejspíš brzdy. Potom tam jsou potřeba udělat rozvody a hlavně vyměnit vodní pumpu, protože ta dělá neskutečný bordel. Takže tomu se budu věnovat teďko, protože dvojka zelená je v lakovně. Konečně už teda, takže potom se to bude jenom kompletovat. A říkal jsem si, že než prostě se mi vrátí z lakovny, než zase na ní budu moc začít makat, tak s provozním jedničku nebo s provozním. Prostě ona funguje, ale dělá to šílený zvuky, takže to bych chtěl dát dohromady, aby se s tím mohlo jezdit. Potom tady na kábru je potřeba, to už je taky v plánu dlouho, ošetřit tu kůži. Takže hlavně ta řidičová teda dobarvitý, jako jsem dělal v Passatu, uděláme to tátovi trošku hezký, že jo. No a další věc je ta, že jsem řešil kola, takže možná na tu jedničku nechám tadyhle ty Porsche-áky. Já už mám obutý ty C2, co přijdou na dvojku. Možná jsem se trošku nechal uníst tou gumou, protože je to fakt jako takový jako malinkatý, no. A snad to bude sedět, bude to muset jít hodně dolů, ta dvojka tamhle. Takže opravdu to nebylo nějak jako jednoduchý vybrat. Já jako děkuju hrozně moc Davidovi, že mi pomohl s tím rozměrem, snad jsem vzal dobrý. Jsme to řešili, ladili jsme to, no a snad jsme vybrali dobře, ale nevím, jestli jako Rakousko tady na tom teda odjedu, protože to je trošku jako risk, si myslím, no. Takže to auto by tam taky mohlo jako zůstat, takže uvidíme. Možná tam na Rakousko nechám fakt tamhle ty, uvidím ještě. Další věci nedrám na tu jedničku, co jsem sehnal, je to hodně moc. Mezi tím, co teda tady stála přes zimu, tak jsem sehnal různé věci. Zatuhlo, hele. Sehnal jsem takhle kamej střížku v nádherném stavu, takže to tam půjde. Potom jsem sehnal tadyhle ty sametky, jako nádherný. Takže to mám celou sadu vlastně kolem těch oken tady, protože tadyhle ty už jsou jako posmrtí, ne teda zrovna tahle, ta je docela jako ještě v dobrém stavu. Ale tadyhle tohle už je úplně plesnivý, jo. Takže to budu dělat. Potom jsem sehnal tadyhle ty jako hodně rare, co říkají kluci. To vlastně patří sem, takže to jsem sehnal, akorát je to hnědý, takže si to dobarvím potom do černa, což není takový problém. Další věc, co jsem sehnal, tak jsem sehnal tadyhle ten interiér, ještě jeden, nádherný netknutý, takže to taky hodím potom tady vlastně dopředu, aby to bylo stejný ty sedačky, a potom, až bude trošku víc času, nebo až budu dělat tohle, tak nechám tu látku vlastně přešít tadyhle na ty polosporty, které se sedí samozřejmě líp. Potom, co je ještě v plánu, tak musím opravit tohle sto, protože to, kdo si vzpomíná, takhle to jde vidět krásně. To tady popraskalo, to bylo moje vina, jak jsem to lakoval, tak jsem to dal do studena, z tepla do studena, ten lak nebyl ještě pořádně zatáhlej. No a za tu dobu to tady udělalo takovýhle. Tady krásně jde vidět teda, jak to pracuje, jo, ten lak, já to udělám takhle. To by mělo být vidět, takže okolik se to jakoby roztáhlo, nebo spíš stáhlo ten lak jakoby takhle, tak to na tom jde krásně vidět, protože tohle je vlastně roh, co to bylo stříkaný, co jsem dodělal. A jde tady opravdu krásně vidět, jak to pracuje, protože před zimou tady byly malý, nepatrný, jako bylo to vidět, ale byly tady malý, nepatrný jako takovýhle prasklinky, a teďko za tu zimu prostě se to úplně zatáhlo, takže to musím předělat. Je to dobrý, že to jde po lištu vlastně krásně udělat, takže to mě úplně netrápí. Další věc, sehnal jsem se originál zrcátka, vlastně to jsou tamhle, akorát jsou teda na opravu úplně jako brutálně. Mají díry různě, takže si ještě seženu sklíčka, protože ty tam chybějí, nebo se někde nechám udělat. No a bude to fešák zase, takže po roce, vlastně teďka to bude rok, co jsem ho koupil, tady jedničku, takže to bude nádherný jako na tom zase dělat. A uvidíme, no, takže pustíme se do práce, já se jdu pustit do brz, natřu ty třmeny, zase vyměním tamhle kotouče, brzdový destičky, protože to zase vůbec nebrzdilo, no ale už dost bylo kecání, určitě vás to nebavilo a jdeme makat. We'll be right back.
Tak, já jsem teda konečně sundal ty třmeny. To byl docela boj, tadyhle s tím zase vzadu to bylo úplně jako zarezlý. Takže já jsem zjistil, že tady jsou úplně potrhaný ty gumičky, takže ty objednám nový, zítra je tam rovnou dám. Natřel jsem rovnou tu těhlici, kotouč už mám připravený tamhle, už je fakt tady mám jako hrozně dlouho. Takže to potom vyměním, to udělám asi zítra nejspíš. Tady jsem koukal, že trošku je prorezlý rameno. Ty mám taky nový, ty jsem dostal vlastně k tomu autu, ty jsou úplně netknutý, ty ještě nebyly na autě, takže to asi do budoucna, až se to bude odstrojovat tak nějak celý, to je hodně do budoucna, takže to mám hotový na obou dvou stranách, nechám to zasknout, tadyhle to nebude lesklý, ale bude to takový polomat, takže to nechám takhle, no a teďko se pustím pomalu zase tadyhle s tou sadičkou tady do kábra, takže ukážu si. A tady tu řidičovou, ta je jako dost prosezelá tady, nebo dost prosezelá, no jako na kůži na ty léta, to není vůbec nic špatného, jo. Akorát to boční vedení tady je prostě klasicky jako to a je taková vytvrzlá, takže já ji lehce zbrousím, vemu si horkou vzdušku a zaťapem to pořádně, aby to trošku vypadalo. Takže se do toho pustíme, jinak, no asi nic, prostě jdeme makat. Já mám hotovo, aspoň teda řidičovou sedačku. Je to o dost lepší, není to tak jako vošoupaný, ta barva té kůže se obnovila a vypadá to o dost líp, tady když se kouknete, ono to moc asi jako vidět nepůjde, ale třeba tady takhle to bylo prostě celý. Já vám sem vlastně můžu hodit fotku, teď než se to zaostří. Dobro, je to tam. No takže potom, až bude zase čas, tak se dodělá tamhle ta sedačka a ty vzadu. Ani nevím, jak vypadají. Ty vlastně budou chtít asi jenom tady na tom vrchu. No, to si myslím, že bude dobrý. Tady je pár takovýchhle rejpanců přesně, takže to bude chtít akorát udělat a bude to hezký. Je to teda o dost lepší ta bočnice, než to bylo, takže to jsem rád. Doufám, že táto bude mít radost aspoň, protože opět půl desáté. Já jsem tady asi od třech, takže šílený jako. Šílený. Pokračujeme příště. Čau čau párečci, opět se pouštíme do dělání na autě. Snad jsem to ukazoval, teď nevím. No prostě udělal jsem ty brzdiče. Čekám na gumičky, jelikož je neděle, tak budou pondělí, úterý. Ty gumičky. Teď jsem se pustil tady do toho, že jsem sundal víko. Tady, aby jsme se dostali na rozvody potom. Sundám tu vodní pumpu, abych věděl, kterou objednat. No, rovnou vyměníme kapalinu a ještě co bych potřeba udělat, což tady bude docela zapeklitý, vyměnit nejspíš takový ty C-čka tady, co jsou na těch svodech, protože mi to tady trošku jako očuzuje, tak si myslím, že to bude ono, nebo tam někde bude dírka, což by nebylo úplně dobrý, ale uvidím, prý teda hrozně blbě ty C-čka, no, tak kdo ví. No, sundal jsem teda zrcátko kliku, tady to si
dokytuju, nebo to dobrousím, abych to udělal hezký, no a mohl se s tím jezdit na úplně jako nádherný auto a potom teda na to půjdu asi nejspíš tadyhle z ty kola, no. Opět se vám hlásím tady. Trošku jsme postoupili, on tady byl Doxy předevčírem a sundali jsme víko, to jsem opravil. Zjistili jsme tady, že tenhle ten držák tývačky je jaksi v horším stavu. Takže jsem schránil novej, naštěstí tady v Děčíně jsem sehnal. Jako hezkej, takže made in Mexico, to mě docela překvapilo. Takže takhle, no, tady ten už je jako hodně a má tady vůli, je prostě vybroušený už, takže nic moc. Takže tohle to všechno mám odstrojený. Nakonec teda musím měnit teda komplet celou tu vodní pumpu. Chtěl bych poděkovat zase Autoprimac za rychlý dodání. Úplná bomba, mám tady úplně všechno, co potřebuju. Takže tady je ta stará, vám ukážu, oni se v tom prostě klasicky jako na té dvojce, když jsme to vyndávali, tak se zalámaly ty šrouby tady. Takže tady dole se zalomil, mám tady, jo, tady. Takže prostě to je špatný, že jo. Takže jsem rovnou bral úplně novou, celou. Mám tady těsnění, řemen, tady další. Jo, to je na ty brzdy, tady je gufero, mám dojem, a tady, jo, tohle je čidlo na vodu, protože mi nefungovalo to, takže vyměníme termostat, pardon, ještě tady něco je, tady nějaký těsnění ještě, tak to je asi k tomu, k té vodní pumpě. Tady jsou na brzdy zase, no, bude to zase úplně novák, jo, takže tady mám připravené, jo, ještě jedna věc. Nakonec jsem zjistil, že bordel nedělá vodní pumpa, ale altík, takže jsem ho trošku nechal dát dohromady. Natřel jsem tady tu rolnu, že jo, očistil jsem to komplet celý hezky, držák to samý, takže je to nádherně vyladěný. No a já se to teďko nastrojím dole a s rozvodama počkám potom na rukáše, protože ono to vesměs jako není úplně nic jako těžkýho, ale radši bych počkal teda na někoho, kdo už to dělá, tady to máme už na značce, takže radši počkám fakt na někoho, kdo to dělá, no. Už, takže úplně si v tom nevěřím, ještě furt lepší, než aby se mi to potkalo, že jo. Takže party, já upřímně nevím, kde jsem vůbec skončil, protože už je to zase delší dobu, co jsem na tom něco dělal a neměl jsem fakt vůbec jako náladu teda něco natáčet, chtěl jsem si jenom v pohodě zase po delší době jenom udělat něco na autě, ne mít před ksichtem kameru nebo něco tady nastavovat, už teďka jsem měl zase takovou krizovku, že jo. No, takže jsem teda nic moc nenatáčel, ale jednička má teda hotový rozvody, pumpu, všechno tohle, funguje to, teď jsem to byl projet. Takže já jsem neskutečně šťastný, že to pořádně jede a v pořádku hlavně. Jediný, co tam ještě dělá teda bordel, tak je ložisko převodovce. Takže to se budu muset udělat, ale s tím se dá jezdit. Dveře, ty jsou jakž tak hotový, ještě to stačí rozlešit, já jsem to tam jenom nasadil, abych mohl jet. Takže to rozleštím, zbrousím, rozleštím. Zase nebylo potřebné to natáčet, si myslím.
Už to tady bylo několikrát, nechci, aby se to opakovalo. Vás to taky určitě nebude bavit. Další věc teda, křídlo, kamej, na místě, krásná práce. Co postupně budu teda dělat, chtěl bych vyměnit tu hnusnou tadyhle tu proto proděravělou kliku, pokud seženu. Potom se pustit do těch sedaček, trochu do interiéru, protože tam vůbec nic nesvítí, takže to trošku jako zkulturnit. No a jednička tak nějak asi bude ready. Nechal jsem tam tadyhle ty kola, původně jsem tam chtěl dát tyhle z toho Porsche, jenomže jsem zjistil, že jedno, respektive tadyhle to jedno, to je tady opravovaný tím knotem, což jako nemám rád. Ale horší je tohle. Já jsem dával teda dvě gumy nový a dvě jsem měl tady starý. A tady si můžete všimnout, že prostě to je hříznutý a je to až na dráty, takže to jsem říkal, nebudu riskovat prostě. A dneska jsem byl ještě pro gumy tady na knangy. Takže to tam přehodím teďko v týdnu, stačí mi ještě dovyleštit tadyhle ty plochy vnitřní, to uvidím, jak se k tomu dostanu teda v týdnu, vylakovat zase tadyhle značek. No a dofinišovat je a budou hotový, takže pak se můžu přehazovat na auto, jak budu chtít. Takže tohle by bylo pro dnešní video všechno, trochu jsem to odbil, ale viděli jste jedničku, jo, nějakou tu práci. Prostě neměl jsem opravdu náladu na to to nějak natáčet, ale jo, ještě další věc, teď na to koukám, brzdy jsou hotový, takže brzdy, předek, zadek, hotovo. Sice to stejně vůbec nebrzdí, ale jako je to hotový, takže další věc odškrtnutá. No a to je teda všechno, my se vidíme příští týden, snad teda doufám, a mějte se hezky, ahoj.